Dobrý den, pane docente. Vybral jsem si knihu Zenová meditace od autora Hugo Enomia Lassalleho. Kdo to byl Hugo Enomia Lassalle? Byl to jezuitský misionář a zenový mistr. Ve svém díle Zenová meditace představuje praktický úvod do zenové meditační praxe. Lassalle čtenáře krok za krokem seznamuje s technikami zenové meditace. Popisuje přípravu na meditaci, správné držení těla při sezení, kontrolu dechu a práci s koány, což jsou zdánlivě neřešitelné hádanky, vedoucí k dosažení stavu zvaného shikantaza, stav prosté soustředěné pozornosti. Zároveň upozorňuje na různá pokušení a falešné cesty, s nimiž se může meditující setkat, a vysvětluje stupně duchovního pokroku, kterými adept prochází před dosažením osvícení, které se nazývá satori. Toto osvícení Lassalle popisuje jako cestu k plné lidské zralosti a zároveň jako nejzazší zkušenost Boha. Lassalle klade důraz na praktické aspekty meditace. Zdůrazňuje zvláště 3 základní komponenty zenové praxe: správnou polohu těla, soustředěné dýchání a vnitřní postoj meditujícího. Jako průkopník dialogu mezi křesťanstvím a buddhismem se snaží ukázat, že zkušenost transcendence je univerzální napříč náboženstvími. Zážitek hlubokého osvícení podle něj může mít obdobný charakter u buddhistů i u křesťanů. Vrcholné sátory proto Lassalle interpretuje nikoliv v ryze buddhistickém smyslu, ale přibližuje ho kategoriemi křesťanské mystiky, jako bezprostřední zkušenost Boha přítomného v nejhlubším nitru člověka. Tím otevírá cestu křesťanům, kteří hledají hlubší modlitební praxi, aby mohli využít techniky zenu k prohlubení vlastní víry, aniž by se museli vzdát křesťanského chápání Boha. Nyní se pojďme podívat na zdroje teologického poznání a jejich použití či opomenutí v jeho textu. Při kritické analýze Lassalleho textu je užitečné vycházet ze zdrojů teologického poznání, jak jsou vymezeny v dokumentu Mezinárodní teologické komise Teologie dnes, perspektivy, principy a kritéria. Katolická teologie tradičně čerpá především ze zjevení, tedy písma svatého a apoštolské tradice, jenž spolu s učitelským úřadem církve, magisteriem, tvoří jednotný rámec po předávání Božího slova. K dalším pilířům poznání patří také sensus fidei, sensus fidelium, čili živý smysl pro víru celého Božího lidu. Práce v komunitě teologů a otevřený dialog se světem, včetně jiných kultur a náboženství. A nyní se pojďme podívat na některé z těchto zdrojů a jak s nimi Lassalle pracuje a které naopak opomíjí. Začněme písmem svatým, Biblí. Je zde opomenuto. Lassallova kniha necituje ani explicitně nevykládá biblické texty. Autor se soustředí na zkušenost meditace a univerzální duchovní principy. Nepodpírá však své úvahy přímými odkazy na písmo jako zdroj křesťanské víry. Dále apoštolská tradice a církevní učení. Je zde také opomenuto. V textu chybí odkaz na křesťanskou tradici, například na církevní otce či oficiální učení církve. Lassalle nepolemizuje s žádným konkrétním dogmatem, ani necituje koncilní či papežské dokumenty. Magisterium učitelský úřad rovněž nepřichází ke slovu. Autor neřeší oficiální stanoviska církve k meditaci. Tím se odchyluje od kritéria, že teologie má zastávat věrnost apoštolské tradici a v odpovědném kontaktu s magisteriem. Sensus fidelium. Je zde opomenuto. Lassalle nepřihlíží k sensus fidelium, tedy ke společnému cítění víry průměrných věřících. Jeho dílo představuje spíše průkopnickou individuální cestu, než aby odrážel obecný stav zbožnosti katolické obce. V 90. letech většina katolických věřících zen neznala nebo mu nedůvěřovala. Lassalleho přístup tedy nevychází z konsenzus víry Božího lidu, nýbrž z jeho osobní zkušenosti a vizí dialogu. Komunita teologů či teologická tradice je zde části využita.
Lassalle sice nebyl systematický teolog a neodkazuje na jiné teologické autory, avšak jeho práce stojí na jezuitské spiritualitě, otevřené inkulturaci. Lze říci, že navazuje na trend křesťanské mystiky, otevírající se východu, podobně jako například Thomas Merton. Přesto v textu samotném chybí explicitní zapojení do širší teologické diskuze. Lassalle neuvádí jiné teologické prameny, kromě buddhistických či vlastních. Dialog se světem, respektive kulturou, zde je výrazně využito. Právě zde Lassalleho dílo exceluje. Jako misionář v Japonsku plně vstřebal tamní kulturní a náboženské bohatství a vede dialog mezi křesťanstvím a zen buddhismem. Naplňuje tak jedno z kritérií současné katolické teologie, jímž je stálý dialog se světem a snaha číst v něm znamení doby. Lassalle ukazuje otevřenost k jiným spiritualitám a hledá styčné body, čímž obohacuje křesťanskou perspektivu o nové zkušenosti. Tento přínos je v souladu s duchem druhého vatikánského koncilu, který vybízel k respektujícímu dialogu s jinými náboženstvími. A nyní se podíváme na závěrečnou teologickou reflexi a případné doplnění. Lassalleho zenová meditace představuje odvážnou syntézu křesťanské víry a zenové praxe, avšak z pohledu katolické teologie v ní některé klíčové zdroje zůstaly opomenuty. Doplňuje proto perspektivu o to, co autor nezahrnul, a poukažme na argumenty těchto opomíjených zdrojů. Biblická perspektiva. Křesťanská modlitba je podle zjevení vždy osobním setkáním s Bohem živým. Bible vybízí k meditaci nad Božím zákonem a k rozhovoru s Hospodinem. Novozákonní zjevení ukazuje, že modlitba má charakter dialogu mezi člověkem a milujícím Otcem, viz například modlitba Otče náš. Církevní dokumenty připomínají, že autentická křesťanská modlitba je společenstvím osob s Bohem, intimním dialogem mezi člověkem a Bohem. Toto osobní a vztahové pojetí modlitby se liší od neosobních technik zaměřených pouze na vlastní psychiku. Křesťanská modlitba se vyhýbá čistě impersonálním technikám či soustředění na sebe sama, které mohou uzavřít člověka do sebe a oslabit otevřenost vůči transcendentnímu Bohu. Zde je tedy potřeba Lassalleho zenovou metodu doplnit důrazem na osobní rozměr vztahu s Bohem, aby křesťanská meditace neztratila svou podstatu dialogu s Bohem živým. Tradice církve a magisterium. Křesťanská mystická tradice zná praktikování tiché kontemplace a modlitby u sebrání, například u pouštních otců, svatý Jan od kříže a podobně. Tyto prameny by mohly Lassalleho snahu propojit s mlčenlivou meditací s vírou podpořit a zasadit do kontextu křesťanské spirituality. Zároveň však učitelský úřad církve varuje, že přejímání východních meditačních technik není bez rizik. Kongregace pro nauku víry v roce 1989 upozornila, že pokusy smísit křesťanskou modlitbu s technikami původně nekřesťanskými mohou vést k omylům. Je třeba bedlivě zkoumat obsah i metody. Církev tedy oceňuje hodnotu meditace, ale stanoví kritéria. Modlitba musí zůstat ukotvena v Kristově zjevení a vést ke trojičnímu Bohu, nikoli k neurčitému absolutnu. Lassalleho text postrádá reflexi těchto možných úskalí. V závěrečné argumentaci by proto bylo vhodné zdůraznit, že zenová praxe má pro křesťana smysl jen tehdy, pokud nepopírá jedinečnost křesťanského zjevení a neodděluje meditaci od osobního vztahu s Kristem. Závěrem lze říci, že Lassalle ve své práci prokazuje odvahu k dialogu a nabízí křesťanům cennou zkušenost vnitřního stišení prostřednictvím zenové meditace. Využil přitom zejména zdroj lidské zkušenosti a mezináboženského dialogu, čímž obohatil katolickou spiritualitu o nový rozměr. Zároveň však opomenul přímou oporu v tradičních zdrojích teologie, jako jsou písmo a tradice církve. Děkuji za pozornost.